Herci z Karasova divadla nacvičili dvě operky z dílny autorské dvojice Jaroslav Uhlíř a Zdeněk Svěrák. V parku pod kostelem s nimi zpívali děti i dospělí. Ochotníci rozmístili své kulisy a rekvizity na dětském hřišti. Divadelní dekorace tak diváky okamžitě přenesly do známé pohádky o setkání Karkulky s vlkem. Zkoušelo se to složitě, protože jsme se nemohli moc scházet. Takže dostali jsme texty, stáhli jsme si hudbu, tu jsme si rozeslali, každý dostal za úkol naučit se svoje texty a podle hudby, kterou dostal. A pak jsme to až během víceméně skoro posledního měsíce dávali dohromady i scénicky na prknech Karasova divadla v Sokolovně a poslední generálka byla na hřišti, aby jsme se dokázali pohybovat v prostoru. Ale všichni se už těšili, že už se něco bude dít, takže jsme k tomu přistoupili s nadšením a podařilo se. Čas zraje klas, pojď jen mráz, jsme čas. Druhou zhudebněnou pohádkou v podání členů Tišnovského Karasova divadla se stal příběh o 12 měsíčkách. Dostali jsme autorská práva zdarma, s tím, že můžeme ta představení zahrát dvakrát, a to nejpozději do konce srpna. Takže této příležitosti využijeme a budeme je hrát ještě po druhé 28. srpna ve 2 hodiny opět na hřišti na Hrádku. Vstup bude jako minule zdarma a těšíme se, že přijdou i ti, co pohádku už viděli, ale rádi se podívají po druhé, jestli se nám to povede ještě trochu lépe.